Tak, teď téma vnitřní informace. Poslední bylo to téma vnější informace, kde teda vlastně byla nějaká ta aplikace, která měla nějak strukturovat nějaké věci, které si člověk potřeba uložit. Prostě bylo tam vlastně jak pracovat trošku možná s tou pamětí, jak si vlastně v dnešní době, kdy vlastně samozřejmě těch informací je asi moc, a navíc jsou jako určitého typu, tak jak vlastně k tomu přistupovat, že tam prostě šlo o to, že těžký to ukládat někam, jo, že tam prostě potřeba to operativně strukturovat, ale teď je to důležitější, takové bazální, a to jsou ty vnitřní informace, neboli informace, které mají své místo. Ty souvisí vlastně s představivostí, což samozřejmě je jako základ myšlení, jo, aby byly ty druhé informace nějak použitelné. No, dnes řekl bych se hodně jako mluví o nějakých asi, no prostě, všecko se to bere přes ty média digitální, že jo, že teda něco má, a hlavně teda ta forma je text, hodně se prostě mluví o nějaké vlastně myšlení, že jo, a vlastně o tom, jak právě ty krabičky a ta interaktivita, že jo, těch smartů, že má prostě něco vytvářet, něco nějak zlepšovat, možná nějaké schopnosti člověka, ale myslím si, že trošku, nechci tady kampaně rozebírat, ale trošku nějaký to sdělení je povrchní, protože ono samozřejmě nejde jenom o to množství, toho množství těch věmů, informací, těch vnějších je samozřejmě dneska asi opravdu moc, jak to kdysi zpívala ta skupina Duran, myslím, že tam zpívali příliš mnoho informací. Asi to bylo už v 90. letech, nevím, ale samozřejmě ten problém tady je a řekl bych, nedá se to brát jenom není to jenom o té kvantitě, co by možná se mohlo zdát. No, takže já bych trošku začal jako ze široka a začnu určitým termínem a ten termín je soustředění. Ono, když to budu chtět jako vysvětlit, tak ten termín soustředění vlastně s tím souvisí. Samozřejmě soustředění, kdyby to tak nějak obecně, tak je to asi dost podobný v něčem, jako je stres, ale co vím, tak se říká jaký ty psychologii, že i stresu je vlastně víc druhů. No, takže začít, tak z obecného hlediska bych řekl, kdy vlastně má nějaký tvor, a dejme tomu i třeba zvíře, kdy vlastně má nějaký to potřebu nějakého většího soustředění. Tak u zvířat jako člověka napadne třeba, když je třeba ano, je to spojené s tím útěkem, musí rychle se soustředit, musí mobilizovat síly a třeba u nějaké gazely, že jo, a tak dále, že jo, třeba když utíká před krokodýlem, že jo, tak musí prostě mobilizovat svoje schopnosti, soustředit se na tu bezprostřední věci, jo, soustředit se kolem. Takže je to ten útěk nebo záchrana života, jo, jaký pocit ohrožení, tak vlastně se musí teďka začít rychle soustředit, jo, musí prostě být do toho režimu vlastně stres, že jo. No, u těch predátorů, jo, když třeba, já nevím, loví, a hlavně když ten predátor třeba loví nějaký větší zvíře a tak dále, tak těch predátorů zase, no, když nějaký tam loví v Africe něco, tak nějaký zvíře, tak ten stres je jako útok, že jo, stres. To soustředění je v nějakým, když je jako útok, to mají jako ty predátoři, a potom samozřejmě nějaký ty sexuální záležitosti tam určitě taky je jako spojený s tím soustředěním. Takže to jsou vlastně několik těch takových věcí, tak se to vezme, 2, 3 asi, ale člověk, to je to podstatný, člověk vlastně má ještě jeden, tady něco navíc, jako ten má princip, se dokáže soustředit, nebo soustředil se tak,
i kvůli nějakým abstraktním věcím, protože že jak ten prostě postupně používal stále víc věcí, už nemohl se spolehnout jenom na to, co vyrostlo nebo tak dále kolem něho, ale stále více si to přizpůsoboval přes nějaké právě to abstraktní myšlení, že jo, nástroje vyráběl, oheň, že jo, tohle stále složitější. A vlastně si představte, že kdysi dávno nebylo skoro nic, nebyla žárovka, nebylo vlastně nic, žádný papíry a tak dále. A musel on, takže aby on dokázal nějaké složité věci prostě takhle vytvářet, jo, tak potřeboval i to soustředění. Potřeboval tu představivost samozřejmě, ale to je vlastně spojené s tím soustředěním. No a samozřejmě nepotřeboval to jenom na ty hmotné věci, na ty materiální, na tu podporu jeho života ve smyslu těch materiálních potřeb, ale vlastně musel přemýšlet i o nějakých obecnějších věcech toho života. Jo? Nemohl se soustředit tady a teď, nebo a chutná, nechutná, ale musel přemýšlet, aby předal dál, že aby ta další generace mohla nějak fungovat. Já chápu, že to asi denní chleba by většiny lidí asi takhle nebyl, ale bylo potřeba tohleto brát, že jinak samozřejmě taková kultura zanikla, která neměla nějaký přesah, jaké existence, by to prostě byl opravdu jenom ti, co žili tady a teď, že jo, tak to by asi fungovalo a postupně by to byl úpadek a prostě a nejenom z těch schopností, ale asi už by prostě to mezigeneračně fungovalo všecko hůř a postupně by to samozřejmě už nebylo funkční, jo. No, takže teďka možná toho soustředění, možná taková určitá zajímavá otázka by byla, ale já to beru jako řečnickou otázku. Kdy se člověk může opravdu dosáhnout jako většího soustředění? Kdy může být takový to soustředění, takový skutečný, takový prostě celý, nebo prostě kdy to může být jako naplno se soustředit. Ono, kdyby trochu odbočil, tak v hodně filmech, že, nebo i ty příběhy, ale tak když to řeknu hollywoodský filmy, často si víte, že tam je nějaký příběh, kdy úplně bezvýchodná situace, kdy třeba skupina lidí nebo takhle byla v nějaké neřešitelné situaci a teďka se nějak v zepěti bylo nějaký prostě úsilí obrovský a něco, co proti nějakým pravidlům, proti nějakým představám nebo proti nějakým prostě to, jak to vypadalo, jo, proti nějakým výpočtům v uvozovkách, najednou prostě dokázali překonat ten problém, že jo. Určitě to byly starý příběhy, spousta takových a ve filmech to takhle taky bývá. Takže právě o tomto jako bych mluvil vlastně, jako kdy teda člověk dosáhne toho plného, asi to je to správné slovo, soustředění, a ve skutečnosti je to tehdy, když to zadání není dáno autoritou. Teďka nemyslím autoritou ve smyslu jenom jako přísný člověk, nějaká postava nepříjemná, jo, nebo takhle. Ale myslím to jako z obecného hlediska, protože dneska vlastně autorita je spojená spíš s nějakým strojem, že jo? Je to nějaký ten digitální médium, ať je to smart, počítač, ať je to pracovně, nebo samozřejmě v dnešní době, když to tak vidím, tak hodně lidí tím prostě, když to řeknou, relaxuje, nebo jak to nazvat, prostě na pomalu hodinové, pomalu minutové bázi, že jo, mají to blízko pořád, je to nějak stimuluje, on to samozřejmě vytváří spoustu podnětů, ale v tom právě může být určitá past. Protože vlastně ta autorita, co je vlastně podstata toho? Autorita nemusí být, řekl bych to takhle obecně zase, autorita nemusí být kompetentní. Když třeba tam zadá někdo nějakou úlohu, já nemůžu vědět, jestli ten, kdo zadal, byl za A kompetentní a skutečně tomu rozumí, nebo jestli má dobrý úmysly. Prostě ta úloha nemusí mít řešení. Když to tady, teď princip už se tomu trochu, ono to vypadá jako hlavolám, ale není to, nebo posledních x let tomu neříkám jako hlavolám, on to z dávnější dob. Tady vlastně
je místo té autority jakoby použito číslo 2. Jo, zní to hloupě a možná a, a, tady vlastně díky tomu vlastně to se nemůže stát, že by to nemělo řešení. Jako poznámka je důležitá, poznámka je to, že když to zadání není harmonický, tak tam může být víc řešení. Jo. Ale jako kdybych dal příklad té úlohy, kde jakoby je ta autorita, tak si představit třeba, já nejsem jaký řešitel, jo, ale třeba když si býval, asi to tam ještě bývám v novinách, nějaký prostě něco, jakby to řešení té rebusu, třeba to sudoku, a tam, že jo, to řešení vlastně bylo 9x9 políček, že 89 políček, některé jako samozřejmě byly předvyplněné, aby to právě tam bylo nějak. A toto určitě už dělá nějaký software, jo, to nevěřím, že to vytvářejí lidi, dělá nějaký software. A vlastně to dělá teda nějaký stroj tím pádem, jo, a tím pádem, já vím, že se to tam jako ten software funguje dobře, tomu věřím, jo, ale principiálně to nemusí mít, jako, by to nemusel mít řešení, kdyby to byla chyba, že jo. Jo. A právě to je určitá, že jo, musí být v principu určitá nejistota. Jo, takže tenhle systém, tohle, to už jsem říkal, je vlastně místo té autority, je číslově, takže vlastně není tady, odpadá tady to, odpadá vlastně tady ta z určitého hlediska autorita. No, já bych se měl dostat já se zkusím jako už tady jít blíž, o co jde. Vím, že to zatím zní divně. Svého času byla taková otázka, dokážete si představit, jo, jsme u té představivosti, dokážete si představit, já nevím, 5 beden z dohromady tak asi 20 jabkama, několika odrůd, ne zapamatovat, představit. No, tak té první, o té otázce byla víceméně stejná reakce. Jo. Jsem to třeba 15 lety takhle zeptal, nebo 10 lety, tak byla většinou stejná reakce. No. Potom v té dalším kroku už se ty reakce trošku lišily, že když má někdo trošku ten psychopatější, tak ten vychází, chyba není u mě, že jo, tak ten řekl špatný zadání, nebo nerozumný zadání, nebo nevysvětlený zadání, chyba není u mě. Jo, ty ostatní třeba by řekli něco, nemám čas, ale tady, nebo prostě, jo, já bych řekl, že to byl takový trochu metrixovský okamžik. Jak by ve skutečnosti to slovo myšlení, v tom jsou velký mýty dneska, to je možná to podstatný, ale člověk myšlení potřebuje sám pro sebe, ne kvůli nějaké autoritě, ne kvůli nějakému hodnocení, ne kvůli tomu, že by vlastně to myšlení zaměnila za sebeprezentaci, to je možná ten velký problém. No. Normálně se třeba prezentuje nějaký, to, co je v takové té budově, jak tam chodí ty dospělí a děti, se to jmenuje škola, že jo? Tak tam se to, nebo i nějaká, když to řeknu hodně blbý, i třeba ta duševní práce, třeba je záběr na nějakého člověka, třeba nějakého funkcionáře, jo? Jak tam má třeba nějaký lejstra nebo čumí do toho monitoru a ta představa vlastně, takhle se vlastně vytváří taková představa, že já nevím, mám nějakou práci, mám nějakou činnost, kterou potřebuji udělat, třeba nějakou opravdu spojený s nějakým textem, s nějakýma uvozovkách těma informacema a já třeba za hodinu jsem udělal 30% práce, za druhou hodinu další 30% práce. Zaprvé je to podle mě taková, nebo jo, té činnosti jsem udělal těch 30% a takhle jako, že to funguje, jo. A kdyby mě někdo půl hodiny zdržel, tak nemám tam prostě, nejsou dál a prostě mám furt 60%, jo. Takový, ale jednak jsou s tím určitý mýty a jednak právě tady tohleto, když tam není to spojení s tou autoritou, funguje úplně jinak. Tady vlastně ten začátek není o tím, že u něčeho sedím, no, poznámka později, že se vlastně u toho sedět moc nedá, ale není to o tím, že prostě zpracovávám tu úlohu, nebo řeším tu úlohu a už jsem to vyřešil a už jsem vyřešil prostě 10%. Ne. Tady vlastně ten začátek je takový, a to záleží asi jak ty lidi na tom jsou, tak jak vlastně se dokážou to soustředění dostat. No já budu muset končit v dalším tím
videu to bude už teda o co přesně jde.